Nazdar, čau a vám všem, dámy a pánové, na Pivní FM. Opět jsme tady v restauraci Pod farmou, kde pijeme a papáme s hosty. Dnes konečně jsem to dokázal a do Chlastu Night přitáhl, přivedl, poprosil, ukecal. Badio Zbořil, Pavel Bady Zbořil. Dobrý večer. Nebo dobrý den. Dobrý den, no, tak může i dobrý den. Bady Zbořil, samozřejmě, aby ho představil, bubeník, muzikant v podstatě. A kromě JHR samozřejmě všechno se dozvíte, kde všude působil. Ale na začátek musím zjistit, odkud ty vlastně původně pocházíš? Jako, Já pocházím z Hrádku u Rokycan. Ale všichni, kdo tak trošku znají JHR, tak ví, že je to v podstatě Hanojníkov. Ale Hrádek u Rokycan je oficiální název. Takže tam odtud já jsem. A to je někde u Plzně, zřejmě? To je u Rokycan. Když jste jde na Plzeň, tak míš odbočku z dálnice na Rokycan. No mě se vždycky líbilo, jsi říkal Hanojníkov u Rokycan. Znamená, ty jsi říkal Hanojníkov, ale no, je to Hrádek. Protože to vymyslel zpěvák skupiny Turbo, Jiří Lang. Ano. Ten vždycky, když nás nabírali dávně, jako nabírali v tom Hrádku, tak jeli z toho hlavního města jejich, teda jeli přes ty a museli zajet do Hrádku. A říkal, prosím tě, kde to bydlíš, kde to je Hanojníkov? A on má co říkat teda zrovna. No tak, ale měl jsem je rád, jako, vzpomínám na to velmi rád. No tak jo, ale tak to je první téma. Tak to je, víme, už musíme být teď. No tak jako, nechceš tady být 2 hodiny, vejte. No to ne, to. Dobře, jak pojď, ale. Tak. Tak Bady, je trošku handicapován, že tak v zimě člověk určitě nesvíme. Jsem dneska takový tak, nakřáplej. No, tak co? Šmakuje dobrý, ne? Je to. Dobrý, ale to vždycky musí být ex? Nemusí. Ale ty první, jako každý má žížu, veď. Protože mě to takzvaně štosuje. Jo, to byl zvod, jo. No. Tak kyblíček pro pana Zbořila. Plivánko. Hele, tak samozřejmě teď mě zajímá Praha. Takže vlastně od začátku, jak to vlastně bylo. Ty jsi chodil teda na střední už do Prahy, jako na konzervu? Ne, já jsem dělal, konzervator jsem dělal v Plzni. Ano. Tam mají konzervator, jo. Z Plzně jsem už jako vlastně v podstatě čtvrták, páták. Jsem dojížděl do Prahy, tajně, vždycky vlakem jsem jel, že to nevěděli jako naši. A tajně jsem si jezdil hrát sem, jako už do Prahy, takový ty jazzy jsem si hrál. Ale vlastně tam jsem zjistil, že v Praze musím být, protože jsem najednou viděl ten rozdíl. Praha, Plzeň, jako neskutečný. Přitom to jako není tak daleko, je to chůzky. Ale nechci teď křivdit, jo. No to já chápu. Plzně bylo krásně, bylo to jako nádherný, já jsem se tam dozvěděl spousty věcí, že tam byla parta lidí, která mě přivedla k té muzice. Třeba takovej Kučera František, ten vlastně tam vytvořil takovou platformu jazz rockovou a to se jmenovalo P-Jazz Combo. Mm-hmm. A tam já jsem se dozvěděl, tak jako vlastně tu lásku jsem získal tam k tomu jazzu, ale vůbec k té muzice, že on nás k tomu přitáhl. Protože tam i začaly takový ty trávy, že jo, a takový ty sledování západněmecký, všechny ty rock palasty. My mluvíme o době kolik, to znamená konec 70. nebo už začátek 80. To je, já jsem 60. a to já vždycky neumím tohle. Já jsem 64. Takže jsi o rok vlastně starší než já. Konzervatoř jsem, to bylo nějaký... Tak když ti bylo 15, 16, tak to bylo 80. No, 80. no. 79, 80. No a takový to byly 82, že jo, takhle prostě to bylo, tak se to rozjíždilo. No. Takže vlastně ještě ten bolševik, já jsem si ho jako vlastně i zažil. Jo. Užil. Nebo jo, že spousta teď mladších jako lidí, s kterýma hraju, tak vůbec to neznají. A vlastně někdy mluví o takových jakoby problémech. Ale
My jsme neměli problémy, ale cítili jsme ten tlak. Jasně. Jo, ten tlak tam byl takový, že smíš, nesmíš a furt bylo víc nesmíš. A bylo to za zády. A nás to bavilo. Jasně. Že my jsme se jako přesto vlastně, ta hudba, ono to dostalo takový ten pepř, to dostalo a ono to zakázaný ovoce. Ano, prostě, tak. No a co se týče té muziky v těch 15-16, to už jsi teda věděl, že teda ten jazz, nebo na začátku třeba ještě před tou pubertou tě bavilo něco jiného? To jsme tady jako ještě, to vlastně známe se leta, ale nevím, no. Na čem jsi vyrost, ještě bylo třeba 12-13, jestli jsi poslouchal Big Beat, rovnou Černochy, anebo vlastně Big Beat jsem poslouchal, měl jsem rád vlastně pop, že jo, takový pop, tenkrát nebyl pop, jako u nás nebyl pop, ale poslouchal jsem, my jsme to nazývali Big Beatem. Všechno bylo, jako, co bylo, jakoby nebyl jazz, tak byl Big Beat. A já vlastně jsem díky tomu, že v tom městě se převážně hrál Big Beat, takže já jsem tam hrál se všema těma, ty názvy teď nevím, Automat Band, Medium. Jo, prostě se všema těma pardálama, který už jsou teď mrtví, už se taky jako takový to jinak, jako když teď mi někdo napíše mail, ale zemřel tenhle ten a tak jako, ale já jsem si vlastně si prožil ten grunt, mám vlastně jako Big Beatové. Až to Pages Combo, tam se už se objevil ten jazz a vlastně to mi nadchlo, ale já jsem to nemohl přijít na chuť tomu. No a mezi tím Big Beatem a tím jazzem je přece spousta té soulové muziky, to bylo těžké vůbec tady se k tomu dostat. Dostat se k tomu, vlastně jsou... A ty Němci to teda, to Edra, že by to jeli Jacksona a Prince Brown, to bylo daleko ještě, ale vlastně, kdybych skočil, tak vlastně, a je to pravda, že vlastně až Roman, když jsme se potkali s Romanem, tak Roman mě tam vyplnil tu díru mezi tím Big Beatem a jazzem. Nebo respektive, ono se to takhle nedá, to není jako, že nějaká vzdálenost. Já vím, že nehle, dá to se to tak současně. Říct, no. Ta hudba se hrála taková vždycky, hned najednou ve všech těch polohách. No. Ale ten soul jsme přeskočili tenkrát. Já jsem to přeskočil, protože tam to nikdo nejel. Jako jo. Tam no Maruška nějaký... Rotrová, že vlastně se to říkalo, no, že ale to už jsem česká zpěvačka. Já mluvím teď o Plzni. V Praze jsem samozřejmě už potom se rozkoukal a už jsem věděl, že ty žánry jsou... Hele, ale to jsme byli, jak se říkávalo, slepej mezi... Jednou, už se mi to plete. A to jsme u prvního. No tak pojď. Ale skákej jako jo. No tak dáme si druhý, pojď. Tak já si nedám ho X. No ne, nemusíš. Já už jsem tak jako trošku zvyklý. Jo, dělám to vlastně už po 60. Já tě znám, ty jsi zvyklý. No ale já pivař jako nikdy moc nebyl, jo. Prostě to jako... Já taky ne. Ty jsi vlastně vinař v podstatě. No v podstatě jo. Že to radši, víno si vychutná na k jídlu. Jako třeba, když se fakt dám dobrý jídlo, jídlu, tak si dám do červený. Ale jinak ale dám si i pivko. Jídlu si dám. Pivko. Jak říkáš, nejraději tvůj oblíbený výraz na pro pivko, řekni to tomu. To nevím. Pění. Pění, ano. Pění. A my jsme měli takový zvyk, když jsem byl malý, že jsme dostali toho pěníka s čepicí takhle. Narvali jsme takhle do toho tu bradu, ona se nám tam udělala taková krusta a říkali jsme nalenina. No, tak už ubele, já musím dolevat takový. Ježiš, tak to... Ne, v pohodě, teď jsme u druhého, co budeš dělat u osmýho, veď? No hele, ještě uvidíme. Dávej otázky a my to máme rychle za sebou. No ale musíš pít. Se nudějí ty lidi. Oni se právě nudějí, protože nepiješ. No, ne. No mi spousta lidí zná, že pijou a tam se nenudí. No tak klub, já tam ještě dám a no, budeš povídat. Ne, tak to dolej. No dobře, tak trošku. No, nadržuj mi, no. No dobře, tak trošku, jako jo. Máme známost, tady máme známost. Tady máme známost. Hele, ty jsi mluvil o tom mládí, takové jako úplně odinut z jiného soudku, kde jsi přišel o panictví. To zajímalo, jestli to bylo v Praze až, anebo už teda v té Plzni, nebo...
paní z tý jsem přišel. A jaký to bylo a kdo to byl? V Plzni. Kdo musí říkat, kdo to byl? Ale... v Plzni. My jsme potom měli i krycí název. Ta dívka, nebudu říkat teď jméno. A jo, ale... už nevím. Ale krycí název byl kniha. A to znamenalo, jako pojďme se sejít jako nad tím. Jako. To má no, to říkal, jako hlubší příběh. V Plzni, a teď ale samozřejmě, když to řeknu, tak budu některý i vědět. To nevadí, ale. To nevadí. Když nebudeš jmenovat a bude to jen tak jako zakuklený. Byla konzervatoř. Hned vedle byla branka. Tam se říkalo u branky. A hned za brankou, to byla vlastně ta branka, byla vstup jako už k náměstí. Já. Ale tam byla ještě dlouhá ulice, až potom jako tam se přišlo. A za brankou bylo knihkupectví u branky. A já, co by tenkrát intelektuál, jsem hodně čet, tak jsem jednoho dne přišel pro knihu synovou. Ve čtvrtek byly knižní novinky. A tam byla taková nějaká... No, věk. Slovo dalo slovo. No, byla starší. No tak jasně, ale kvokoliv. Já nevím, tenkrát to bylo o nějaký 6 let, jo, ale v té době to bylo jako 20. No to je akorát, to je dobrý. No. Takže 6 let a no a tam já jsem jako se tam nějak jako by zamiloval a to je silný, jako, to je silný výraz. Tak jsem se zakoukal. Jo. No a tam to mělo nějaký následky pak, jo. Ale děti, jako no, ne, jako... že nás, prostě já jsem potom jednoho dne jako zjistil, že do té knihy, že četlo víc lidí, jako, v té Plzni. že přečetlo toho. Že mý kamarádi, o který se mi nesvěřili, že čtou, tak najednou, že já čtu taky. No, a takhle to bylo. A to bych už od toho vyčlenal. No, tak to musíš ale teď vypít. No, tak je... Tak to je trojka, dobrý, ty vole, prostě, hele. Z těch dvojek, to je úplně jako takový nepatřičný. No ne, tak ale vem si to, když máš třeba půl litr, tak tohle to je vlastně třetina. Já to nemůžu takhle. Ne, ale dobrý, tohle to je dobrý, super, jo. To je super. Jo, tak to je super. Ale tady jsem trošku brindnul. Ano. A další jako okruh, tohle to je vlastně už třetí záležitost, takže jsme se dozvěděli, že kniha znamenala prostě jako pojďme na to. Kniha byla v podstatě najednou všichni mý známí začali číst. Do té doby jsem to privilegium měl já. Jo, takže ty jsi byl první, jako ty jsi vedl tu plak. A tím pádem byl zásah do mý jako citový oblasti, tam jsem si teda lék, jako, že aha, takhle to je. I takhle to může být. A o to víc jsem se vrátil k povinnostem a začal jsem cvičit. Tak jak to říkal Lenin. Učit se. Já jsem pořád jenom se zklamal, spálil jsem se. Počkej, mluvili jsme o věku, takže to bylo 15, 14, 16, jak to bylo tak? To bylo 16. Takže vlastně nebyl si pod zákonem vlastně jako... 16. A... Mohl si už číst. No, jako čas... Hele, já jsem vždycky četl líp, než jsem mluvil. Hele, to je v pohodě. Hele, dneska, když se podíváš na tu televizi, na ty politiky a tak dneska má nějakou vadu řeči, nebo prostě nějaký kdekdo. To bude ten další téma. Hele, dopij to, já tě naleju a pojďme na rodinu, protože já samozřejmě vím, že ty máš ségru, která je starší a vlastně zpívala lidovou muziku nebo dechovku. Mě zajímá, abys mi to řekl, jak to bylo u vás doma. Znamená, jak, ty jsi mluvil o tom podhoubí v plzeňském, jak to tehdy tam fungovalo a mě zajímá vlastně, jak to bylo u vás. Znamená, co se poslouchalo u vás jako doma, na táta. Hele, máma jako vlastně tam jsem jako... Jsi tě vedli k té muzice? U nás byl jako vztah, jako všeobecně se vědělo, že muzice jsme jakoby blízko, jako naklonění. Ale máma, že jo, dechovka, táta hrával na housle, se Vera velmi dobře zpívala.
vždycky sbor a všechno na to i potom dělal takový ten, takový ty bandy, co tam hráli na těch oblastech, tak ona s nima jako vlastně hrála. No a nicméně já jsem byl jako jakoby progresivně silnější, jsem jako vlastně tu muziku chtěl jakoby vědět, tak jsem si ty desky našel. Měl jsem spousty takových jako typů tam hrát, tam hrátku byli dva lidi, kteří měli nějaký přístup, jo, ze zahraničí, který měli máničky, že jo, prostě. Strašně, a byli starší o 20 let. Je, takže 40 tisíc. Já jsem byl, mě bylo, ale už ještě před, než jsem nastoupil jako na hraní, tak mě bylo třeba 13 let a já jsem s magneťákem, s nahrávacím tenkrát nějakým, se to jmenoval Grundig, tak jsem oslovil tu máničku, někde jsem si na něj jako číhal. A on šel, vůbec jsem se mu nechtěl bavit, jako já jsem otravil, že máš tady ty desky, jako Black Sabbath. No a on se uvolil a já jsem k němu šel domů, on tam měl ten pokojíček jako vyzdobený těma plakátama. Oni byli dál jezdě na ty, jak se tomu říká, kde se prodávali ty desky. Na burzy. Jo. No a oni měli ty desky, tak já jsem si to nahrál a potom jsem si to šílel, že jo. Že jsem to najednou, a to byl ten svět. Ale teď jsem na to narazil teď někde, že jsem natáčel a najednou ten zvukař mi říká, no ale byl tady takový kluk, bylo mu asi 13 let, a na ty zahrál cokoliv, jako hrál úplně tak, že by si úplně se zblázil, hrál dobře. A já říkám, no jo, oni mají, ty lidi jinak mají taky dáno, já mám dáno, si myslím, no. Ale ty mladí mají ještě internet, mají prostě tady... No ale musí mít stejně dáno. Mají, ale cvaknout vidí hned, vidí houba, nasáknout. A není právě naopak jako to nevýhoda, hele, to hledání, ale, jako... Ale už neudělají nikdy třeba tyhle ty lidi, pak až když je to zapálí a že si poslechnu tu desku v celku. A my jsme tu desku slyšeli milionkrát, nasákli jsme ji a měli jsme ji v sobě, no a jsme s ní šli, kamkoliv jsme šli, tak byla ta deska v nás, jako já takových desek mám X, jako, víš, i ty Big Beat, ty Black Sabbath. Dneska jsou to vlastně jenom ty písničky, jako jedna. A dneska si ani si ji nedoposlechneš. Ani tu jednu, že? No, vlastně. Tak jo, tak se napijeme a potom, bude papání, tak počkej, já to musím na tohleto, jo? Zdravíčku, se těším na letošní rok, tyhle. Bojaru se samozřejmě hned řekneme svý. Tak pane Svrchník, pojďte. Co máte? Večer. Dneska pro vás mám připravenou domácí šunku. Petřovou s ucenou pečeným česnekem, křenou majonézou a písnou okurkama. To je jenom, to je ta porce pro dva lidi, jo? No, to je jenom ochutná. No, to je ochutná. No tak to víš. Předkej. Pak přijde kachna. No tak to jo. Musíte nahoře nejdřív chytit a to. No ale to vlastně ale kachny tady taky děláte, ne? Že prostě jako, že... Nebo zabíječkové hody. Nepřevá na klíně. No. Tak už to vypiju. Tak dobro pípám. No já jsem to nedopil, jo. Já se flákám. No dobrý. Hele, a já si musím trošku dát, protože... Samozřejmě to, co potom jako hned... Ale s tou muzikou, jo, prostě... A povídej. Jo, s tou muzikou. Takže ta muzika u nás jako byla, víš, jako... To jako... Můj strejda měl doma, jsme jezdili k babičce, tak tam měl normálně bicí soupravu Amaty. Zlatá perleť. Takhle to měl nějaký skříně tam, já si jsem byl jako malej kluk a koukal jsem na to, že... Takže jsem viděl prvně jako bicí. No, už jsem jakoby nějak hrál, tak jako rozumíš to. A teď ty bubny jsem tam viděl, asi straj do postavně. A on jako, tak počkej, on tam makal furt zední, že jo. Jasně. Ale strašně dobrý zední chlap. Zedníko a máte doma. Ne, dobrý chlap. A on hrál na bubny tam, v Dechovce, víš. No, to já jsem fanko. No, hele, a on mi to postavil, víš.
vždycky mi udělala takovou radost. A já byl úplně šťastný. Já jsem prostě ten víkend, co jsme tam byli. Takže to nebylo jenom jednou, ti to stavil. Ne, on mi to stavil, pak už on viděl ten zápal můj, tak on mi to vždycky postavil. No, ale samozřejmě narážel potom na nepochopení příbuzenstva tam, že já jsem to mlátil, že jo. No. Ale dobrý, no. Já jsem to jako... Víš co vlastně, ty jsi mi takhle jako dal tu otázku. Jsem dlouho na tohle to nemyslel. Dlouho jsem se nespomněl. No, když jsi říkal, že jsi viděl ty jako perleťový zlatá perleť poprvé. A co jsi, na co jsi bubnoval předtím? Jako no když... taky, no, to, potom byly to amátky, to byly furt ty amátky. Já jsem až jako na ten set, který jsem chtěl, jako ten profi set, že? Jsem si viděl, že jsem jel na loď. A to už potom je, už jsem byl v Praze a jel jsem na půl roku na loď. To si taky řeknem. Bombay, no, se napijím, to bychom to uzavřeli, vy tohle. A dej si vždycky před každým lokem. No, tohle je čtvrtý, budeme, hele, tohle to dáme, až to nalévo, budeme jsi v půlce. Ale já vím, kdo dneska na ně, ty. No, mám chřipku. No ale tak dvě vodky ještě. A cvičím poslední měsíc, cvičím jogu. No to taky, to jsem se nepřipravil, to jsem nevěděl, no. To jsem se po cestě sem dozvěděl. No to je prostě... Takže jako a si říkal, že normálně opravdu jenom je to takový jako protahování a i tak si jsi mokrej. Michale, to nikdo netuší. Když tě řekne někdo, potkávám ty lidi furt a říká si, já jsem si hodně, že jsem blázni. Jakože yoga. Yoga. Jogín. To je jako když ti řeknu, hraju golf. Zase další ty vole golf, ten nuda. Je to takový homouský jako prostě. No úplně homouský, že jo, vyteplený úplně. Jo, ty tam dlouho tam běhají, potom nic se neděje. Ale já už prostě... Už nechci vlastně jako už dopředu jsem myslel o těch věcí, že jsou blbý, že jsou blbý. No jasně. Že ta yoga je o tom, že vlastně ty se dostáš jakoby do sebe. Trošku, když se to naučíš, já už se to teď, já ne, že to umím, ale snažím se tam jakoby najít se ten klid a teď začneš jako on, že jo, ty cvíky. Takže promiň, to je podmínka, aby ses dostal vlastně do sebe a potom začneš cvičit. Není, to nikdo neumí. Když tam přijdeš, to neumíš třeba... Tak po nějaký době. To neumíš třeba, určitě. Někdo to neumí 10 let třeba. A někdo třeba za měsíc, za půl. A někdo je na to nastavený, ale for je v tom, že ty děláš něco, co běžně ty neděláš. Ty neděláš věci, jako že si stoupneš na jednu nohu a druhou dáš takhle a dejcháš u toho. To no, jsou... by se zdivil. Jo, já jsem to dělával, jsem byl mladej. Já jsem to ty vždycky dělal. Jako tanečníci, že my jsme vždycky byli tanečníci. Jseš tam kovaný. To je tanečník, který musel vidět tancovat. Bejvávalo. Tak ale snad to nebude. Snad jako nebudeš vzpomínat, tyhle, že jsi tancoval naposledy před 20 lety, stejně si dáš tyhle ještě. Michale, vzpomínám si, jak já jsem křepčil po každém jaru. No to vím. Na dýzách? No tak to... To jsi ještě nehrál, to jsi tam ještě ty byl taky normálně. Jako že jsme blbili jako společně. Jsme blbili, no. Že jak oni tam všichni něco, a já jsem dělal travoltu tam všechno. Já vím. Potom samozřejmě, když jsem dělal ty afterparty, tak to byl hlavní tanečník, který, kdyby tam nebyl, tak jsem se na to myslel. Ale to je pryč normálně, to je naprosto, já už prostě, nedávno, ne, to není nedávno, ale s mojí ženou jsme byli, to je 8 let, někde, na party, tam hrála nějaká, já jsem začal tančit. Já se mi smála, jako že jsem, že dělám ty, že přeháníš, jako. No, že dělám ty věci jako už blbě, nebo že to... je dělám moc výrazně, nebo, no prostě jsem byl už vlastně pro spích. Jo. Ale, a od té doby jsi přestal. No tak jako, ale mělo ne, to hele, ono to přirozeně tě to jako nejde už, jako, no prostě jako tam už tančím, no tak hraješ na bubny, že no tak tyhle to už je prostě, no. Jo, zdraví. To dneska trošku rychlejší, ale to nevadí, jako body to dá, samozřejmě, ale zase jako tyhle kamery. Já nevím, tak já prostě to... Ty jo, prostě nemůžu takhle pít, takhle. Samozřejmě největší sranda je, že zrovna ty
Ota teda nepije teď už 2 roky. A tak jsme tady měli s tím samurajem, jsme pili ten čaj. Takže to bylo takový, jako, nebylo to, jako, co bych od toho ty čekal. Jako, že se prdnem a tak. A ty jsi jako další v pořadí. V podstatě tam v tom jaru je takový ten, co se týče toho pití, tak to je. Jako jsem já, dejme tomu Filip Jelínek, který si občas dál. Tady byl? Ještě ne. A když tady byl teda zvědět? No, takhle. Byla tady, kromě mě, když neberu mě, tak tady, omlouvám se, ta silná trojka byla. Takže byl tady první, tady byl Dan, potom byl tady Roman. Ota byl teď jako o Vánocí s tím samurajem a ty jsi jako vlastně další z té kapely. Vlastně ten první z těch muzikantů. Jako vlastně, jo, že to musíme taky říct, že my se známe vlastně někdy z toho, z konce těch osmdesátek. To byly takový ty, to tady mluvil Imran Zangy o té jízdě Feury. Pamatuji si, jak se dělalo u toho. Ten nějaký znak tam byl. No jasně. Feury. Jak se to jmenil ten podnik naproti Starý báby? Naproti Starý báby, Stará bába, počkej, ale Starou bábu... Nebo se to pletou možná Starou bábu, bude to jiný jazzový klub. Stará paní. To je jazzový klub, a naproti byl v Michalské ulici. A dole ten klub naproti? Naproti byl nějaký klub, který měl taky chvilku malý Glen, což je jako malý Glen je klub. Ano. A vlastně ten majitel je malý a jeho jméno je Glen. Jo, takhle. Jo. Takže, ale... Ne, tak se to pletu, u Melona to bylo. No, jo, to Melona, je to ono, je to ono. No a to měl on. Tak my jsme tam právě dělali takový ty akce tyhle, a tam vím, že jsme se poprvé viděli. A to je nějaký 87. 8. Jo, ještě před revolucí. To je pravda. Ale víš co, já mám problém s tím, že já se prostě nepamatuju věci. Já se nepamatuju data. To je... No, data, na to je odborník, až tady budeš mít Frantu, Kopa. Ano. Ten tě normálně řekne... datum všeho, kdy co jsme udělali, máte... Jakože vlastně v hlavě vytáhne to z hlavy, ale není i desky. Že by vytáhle papíry. Ne, ale on desky třeba, jako hele, znáš tu desku a říká, jo, to je to takový rok, dá třeba, hele, 3 roky tam, jako má tam rozpětí, ale trefuje se, no. Já se netrefuju vůbec jsem někde mezi, no. Já nejsem, to je ten typ. No. Já to nemám takhle až moc, jako ten Frenta, ale zase... se jako vytáhnu ty věci, když chci. A to, podle mě to jsou ale přesně takové ty výrazné věci, ale to si vždycky vzpomeneš. Ale Franta studnice normálně, jakoby, těch, jako, a když někde jsem s ní na nejdenu, tak on říká, ne, to bylo, ne, to se mýlíš, to bylo tenhle ten rok a byl tam ten, prostě víš, no. Ale můžeme rozmát, nemusíš to vypít, jako, já už to vlastně, my jedeme ne živě, ale jedeme v jednom záběru, takže jako vlastně improvizujeme, protože každý host to má trošku jinak. Ty otázky jsou jakoby no to otázky. Splnutý. Já teda se už cítím, že jsem u 8. To no, já právě si myslím, že jak tě znám, tak za chvilku, já bych začne to bavit. Na 8. Za chvilku ti to začne bavit. Ne. Tam mě tam i nedostal, ty si myslíš, že jo, ale... No tak jako, hele, tak my já si... Já šunku teď. Dej si šunku. Domácí. Samozřejmě spolupracujeme každý rok třeba 20krát, jako to což není nic zvláštního, ale stačí to, když jsme na tý šunku. Já tady musím říct že jako důležitou věc. Teď si mi nahrál, že já když jdu, nebo když se blíží ta šňůra jaru, tak v podstatě jsou vždycky nervy. Já nevím, co to je, ale je nervozita. A je to jako něco mezi pozitivním a negativním? Je to pozitivní, teď mluvím jenom pozitivně. Mám vlastně takový ten dílnej tlak nervy, jako, že... žaludku. A vím, že vlastně tu partu jako nesmím zklamat. A jedna věc, kterou vím pár let, nevěděl jsem to hned. Vždycky jsem to, jako já jsem spoustu věcí taky jako spoustu věcí nerozklíčoval hned. Myslel jsem si, že jo. Ale několik teď posledních třeba 8 let. Že Michal prostě je vlastně něčím ten jar, jako úplně ten prvotní, ta myšlenka a to jeho to bláznoství, který on tam jako dokáže dát, jako. A lidi mi pak říkají, moje známí, moje nejbližší, říkají, že on je prostě magor, to je super, jako.
Že Magor je super, to vždy ne, Magor je dobrý, jo. Magor je v tuhletom... Není to jako je... Jak řekneš, že jo, Prince, že jo, když se bavíme my v tom stavě... To je Magor, Magor, jo, tak to myslíme takhle, no. Jo, hezký, no. Ale vlastně jako, že se zapomnělo na takovou to, že ty vlastně tam jako úplně pravdivě tam křepčíš. A nemusel bys je, jako, protože musel. Ono, jako hele, to je prostě tepnutí. Michale, ono jako se dostat v určitém už věku do nějakého tranzu je těžký. Tak, ale přece víme, že se to dá samozřejmě bohužel použít jako různýma věcma. Jako šunka mě pomáhá. Jako šunka to ale není. A kurčička. Jako to mě dostane úplně do varu. To mě do tranzu ne. Jako... jako až nás dokáže šunčička zvou kurčičku dostat do tranzu, tak půjdeme normálně kandidovat na prezidenta. Tak teď pojďme ke kapelám, se kterýma vlastně, než se dostaneme k tomu jaru, s těma kapelama se pracoval, že toho bylo fakt spoustu, ať už to byly ty rockový, Turbo, o kterém jsi mluvil. Potom chci slyšet něco o tom Karlovi, protože se Karlovi, s Botem si hrál. No tak hrál jsem s ním, ale tak jako to hraju spoustu. A víš to, proč se říká Karlovi Čuňas? Tak nevím, no, tak říkalo se o Karlovi, že měl takový nějaký, tak jak jsem si mě ptal na ty lásky, tak Karel měl taky nějaký prostě takové věci, ale já o tom nic nevím, o tom nechci mluvit. Takže Čuňas nevíš, proč to je? Čuňas byla přezdívka nějaká a přezdívka je většinou je dána. Jo, to znamená, že tam něco na tom je. To někdo ho pojmenuje, ale ta přezdívka jela jenom v kruzích, jakoby, dalo by se říct, intimních. To není rozšířená úplně, jako, takže bych to... Karla mám rád. A já taky. A já jsem s tím prožil krásné věci a byli jsme na zájezdě, na takovém prima zájezdě v Moskvě, už po revoluci. No počkej, nebyl to ty dny Prahy v Moskvě? No. To bylo 88. To žil pan Nekola, který vedl jakoby Žofín, ano, byl starost. To byl vlastně bývalý tancmajster. A on dělal ty a on dělal ty koncerty. Já jsem pořád nemohl rozklíčovat, co kdo to je ten Nekola, jako co to je. Já mu říkal Nikola Šuhajovou pežník, ale on to měl radost asi. No, právě tomu jsme se nasmáli, ale nicméně jako vážím, on je teda už není jako mezi námi, ale ten člověk měl strašně rád jakoby celebrity, měl hrát strašně jako to je ty lidi, kota, měl rád to je ty věc a on byl schopen zorganizovat tenkrát, já do toho jako nevidím, ale tenkrát se jel do té Moskvy a bylo to úžasné, že jsme hráli v Kremlu a já to teď neříkám, že se, já jsem, víš jak já na tom jsem s tím mal věcma jako jo, s Moskvou a takhle jo. No, prostě tam bylo 100 lidí jako na pódiu. To bylo symfoniák, Big Band dohromady. To byly prostě... A za plexislem se nebyly. Nebylo plexisko. Nebylo plexisko. Ale víš co, to, prostě bylo to úžasné slyšet hrát takhle. Já jsem prostě, ať se hraje cokoliv, jo, když tam jsou dobrý jako lidi tam seděli. Tenkrát na každém prvním nástroji byl dobrý hráč. Jako, to, víš co, nejlepší muzikanti v zemi a bylo to super. Prostě, jo. A bylo to jako... Tak, aby ne, tebe to jako prostě... A ať si víš, každý říká, co chce. A, ne, prostě, prostě bylo to něčím úplně fantastický. Že to dali dohromady jsme a že tam bylo fakt jako prima lidi tam byli. Ale já si stejně na pokoj Karla necháme, ale musím se ještě zeptat na toho Felixe, co na to říkáš teď, na co se děje, jakože versus Dáda a tohleto, jak se to tam jako mění, jakože Milenka, nevíš o tom nic. No tak ale o Felixové jsme řekli. Já Felixem, jsem s tím byl 21 let jsem tam hrál, ale jako pod ním. Prostě to je člověk, který je takový, jaký je a určitý věci si dělá, jak chce a já bych je tak nedělal, on jo, ale já jsem u něj pracoval, prostě nahrál jsem každý den v 9 ráno jsem vstával, natáčel jsem, v 9 se rozsvítila červená, a zapnuli se pásy a my jsme nahrávali.
A to, to bylo pro koho? To bylo pro různí lidi. To bylo... Já vím, ale Rozhlas, to byl to, jako Točer je taneční orchestr Československé a Jočer byl jazzový orchestr. Jo, a Felix byl, měl oboje? Ano, Felix tam dělal oboje, ale takhle, za jazz tam byl pan Kamil Hála. Za mě. Jo, a já jsem se v tom Big Bandu tam dozvěděl věci, které, že vlastně, když teď bych se vrátil nazpátek, tak já jsem byl Turbo, Hybš, Václav Hybš, Slováček. A to bylo rok vždycky. Turbo rok, po ruce Hybš, ale... a po Hybšovi hned Slováček. A tam je tam 21 let, což znamená, že já jsem šel jakoby cíleně za nějakou informací. Dneska je to lidem, to bude k smíchu, ne, protože nebylo nic tenkrát, jo? Já jsem to prostě nebylo, tady byl Balcar, ten seděl u zahradníka, Robert tam prostě hrál na basu a já jsem byl u Slováčka, to byl televizní napísal, orchestr. Napísal, budeme to dělat tak jako, že nebudeme to přesně úplně povídat. No, tak já ti to chci říct, jo. No, že by to děláme teď s tebou jinak trošku povídej dál. Takže jo, promiň, to znamená, to si pamatuju, takový ty televizní pořady, jako byly Kouzelníci, ano, Silvestry a tak, že ty jsi byl za bubnama. Kouzelníky jsme nedělali. Jste dělali, Kouzelníky, televariáty jsme dělali. Tam jako normálně několik takovej... dílů televariáty, kdy tam ten Barry opravdu mladý, to ti bylo no, 20. No, přes, takhle 22, no. No. 21, no. No a ten Robert Balcar, náš basák taky. Robert Zlatíčko seděl u zahradníka v televizní. Václav Zahradník. Jako a dirigent, Robert tam prostě, to, a my jsme spolu jako hráli, že jo, s tím Robertem. A jako jazz, po Praze jsme nosili, já nosil buben na zádech, měl jsem takový ty, všechno jsem dal do hodu. A on tu basu. A vždycky jsme se zastavovali a měli jsme byt, že jo. Zastavili jsme se na každém patníku a v každém hospodě. A pak jsme druhý den říkali, že ten jazz je tak těžký. Hlavně po 8 banáku. Je tak těžký hrát. A no, a to bylo dobrý. A dobrý bylo to, teď už to můžu říct, že vlastně, ale to se vidí. Že vlastně ty lidi z toho zahradníka a ty lidi z toho Slováčka říkali, kluci, pojďte spolu hrát, aspoň tady někde v jedné té kapele. Takhle. Že oni chtěli, aby jsme my byli aspoň v té jedné. No a to se nedalo rozhodnout. Že? Takže jsme jako vlastně se potkávali na koncertech, třeba byly Plesy, Ilda Fulda, což bylo to křídlo dole. Co vyhořelo. No ano, to bylo, takže teď už je tam jenom Ilda. Fulda jim pohořel. A tam vždycky hrál, v tom jednom křídle jsme hráli my. Ano. Jako Big Ben, jako s tím, že a na druhé straně hrál zahradník, že jo. Takhle to bylo, jo. No a my jsme... A zahradník byl jako televizní orchestr. Televizní, jako no. A my jsme se vždycky tam potkali všichni ty muzikanti a bylo to byla taková ta doba, která vlastně není jakoby zaznamenaná. No tak jako v těch nějakých televizních pořadech, yes, tak to je. Ale jako tyhle ty takový ty niterní, vnitřní tam věci jsou takhle. Ty jsi říkal Turbo, Slováček, zahradní, nebo to bylo Hybš a Slováček. Turbo, Hybš, Slováček. Tak. A pak už to jelo. Jo, už to jelo. A vlastně v té době, kdy jsi dělal s tím Hybšem nebo i s tím Slováčkem, tak si žádný Big Beaty už nedělal, jako byly ty právě ty Turbo. Ne, to už jsem opustil. Ty jsi zažil Turbo úplně? Já jsem, hele, s Turbem jsem opustil. Nejslavnější pecku Turba, řekni jaká. Hráč. Ale to je okopčenej ten, že jo, okopčenej Europe. Final Countdown. No jasně, no. Tak budu si dělat, bude ty dlank se dívat na, jako na to, že říkám, ne, to a ty si vlastně taky si pamatuju, že jsi mluvil o tom Richardovi Kibicovi, který no, už taky, to tam, taky není mezi náma, že jo? No, to taky dělá, už je to já mám, všechny, já mám vlastně tu partu strašně rád, protože jako lidsky, já jsem tenkrát jako vlastně šel do neznáma
a oni byli Ríša strašně dobrý, Jirka Lang, prostě všichni, co tam jako byli jako okolo, víš, takový jiný star, to byl takový jako samozřejmě, že to byl opravdu úplně ten pop pro ty náctiletý, ale hele, co já jsem si prožil, jako, za rok jsem si prožil, to ti bylo taky jako po tenkrát 20. za rok jsem si prožil, co se lidi neprožil za 20 let. No to je, tomu věřím, no to se napijeme. No. No jo, no. No, tak jo. Ano, zachráníme tě. To jsem chtěl jsem to říct, ale vytrz mi to. Já vím, že to tam bylo, jako no. No, chtěl jsi něco, jako, a už je to dobrý, veď, už jako ti líp. No, tak líp, no, jsem nervózní jsem. A z čeho? No, tak jako. Já si dopapíš šunčičku. Je výborná. Takže, no, tak jsme probrali tohle. No a teď, prosím tě, ten jar, jo. Takže aspoň řekni lehce, jak to bylo, protože my, jak jsem tady už zmínil, my jsme se potkali ještě, když by jar ještě fungoval, záhy potom jsme s tím Otto a Romanem udělali ty první jako demáče, potom s Jindrou Parmou jsme natočili ten první single a potom přišla ta deska, co dělal ten Michal Hejna, že jo, to byl takový ten, a tam se ještě vlastně nehrál. Čekaj, teď nevím. To nevíš? Jsi se ztratil. A Michal Hejna dělal pro Panton, což byla to, jako vlastně byl suprafon, slovenské opus a Panton byl takový jako taky vlastně Androš, jako že tam vlastně takový... No, ano, Panton byl takový jako by lepší, no, lepší desky, takový jako no a, s hlubším obsahem. Brádo by snad možná někdy se to i povedlo. No, no. A teď prostě pamatuju si, že právě Michal Hejna udělal po tom úspěchu jakých vokolků, jdeme palit holků, tak jsme prostě udělali jako ten sampler, kde jsme měli 4 písničky, to byly ty We've Got No Money, a tam ještě vlastně nikdo nehrál, jako že z živých muzikantů dělali já jsme to. Já Michal moc nevím. To nevíš, to je 91. Já to vím, že to tak je, ale nevím, kdo zatím je a to vůbec nevím. Ale ty si jeliž bubnoval na první jako regulární řadový desce Fertka v 92. Která vyšla v 92. A to už bylo u toho Romana Štefla. Na Fertka s vrtulníkem tam prostě s těm. No jasně, no jak jsme si spolu dali tu abecedu, no, jako no, vlastně. No. Tam jsme jako vlastně pochopili, nebo já, aspoň já, možná naivně, že to mě bavilo, když jsme to teda nahrávali spolu, což vlastně na tom koncertě my se to teda spolu dáváme, já si trošku myslím, že tady s Bady máme takový svůj vlastní svět, o kterém třeba ani ten Roman, Dan, ani Ota neví. Ale to je prostě tak jako mezi náma, nebudu v tom pokračovat, protože bych se ho rozbrečel, že jo, ale... Ale no, když jsme dělali jaký pak vokolky, to ta abeceda, tak tam to bylo jenom buben a já v podstatě. A to je 92, znamená ten Roman jako, ty jsi s Romanem dělal ještě před jarem, jako na nějakých jiných projektech hudební? Ne. Že on hrál s Bosanovou? Já nevím, s Bosanovou to vím, no, jako Bosanova, ten basista. Potom dělal? Ten, co tam s ním hrál, teď jsem byl na jeho narozkách. V Bosanově. No, ten Lamaš? No. Jo, jak tak. No. A potom byla ještě, co hrál s těma, s Jandem Bendem, potom bylo Dr. Max, že jo? No, tak, ale to je Romanovo, to je Romanovo větev, krásné. No, ale jako kdy, no tak máme to na DVDčku, nebo původně na kazetě z JHR, jak tam říká Roman, já jsem prosil toho Buddyho, pojď se mnou do té kapely a ty jsi mu řekl, jdi do prdele, já to mám moc. Ale takže opravdu, Roman, jestli na to budete dívat, já vím, že se to traduje, ale to Romane, opravdu, já si na to nepamatuju, ale nepamatuju. A to jsi říkal, víš, že jsi to říkal i tam? Jako já se na to nepamatuju, že jsem tohleto řekl, protože, ale je to možný, jako, že to neznamená, že si nepamatuju, že to není pravda, ale nepamatuju. No, ale to je celý, to bych uzavřel a napolil bych se. No, ale jak to teda dopadlo, že ty tam... Ty máš ale vypitu. Ale já jsem tě nalil a teď nalévám sobě. No to a teď spí teda. A teď, ty šíš teď. A jak si vlastně, jo. A jak jsi teda jako tě dotáhl na tu frtku, jako, takže vlastně ti řekl, hele, pojď, hned. Peníze, jako, ne, to asi ne jako, frtka to těžko, bylo, jako. Frtka bylo, vím, že, ne, hele, já nevím teď, nevím vzpomínky, ale vím, že frtka se natáčela v Sonu, ne?
Ne, Frtka se natáčel u Robert, Štefla. Štefla. A to byl ve Vršovicích, v takový kopečku. Jako... No, vím, nevím, jak se ta ulice jmenuje, ale vzpomínám. No, jaká jsem... bulharská, jak byla Hanka no. Servis nebo tak něco. No. To je někde tam poblíž. Ale vím, to samozřejmě Štefl, tohle to vím no. Tu dobu, ale ty vzpomínky člověče moje nejdou tak daleko, jako, nebo jdou, ale jsou střípky tam, víš, jako je to fakt jako, a mrzí mě to, že nikdy nedokážu zacílit úplně ten... Tak ono to ale proto, že vlastně toho to právě, moc, je toho moc, jakože vlastně těch interpretů nebo těch kapel, se kterýma se jako ne, sehrál. Tak, hele, ale toho je moc, ale já je zásadní. Jako, to jsem chtěl slyšet, jako, zásadní. Ne, že bych tě prosil o to, já myslím, že jako... Já je zásadní, pro mě zásadní kapela, nechci ani to nějak zdůrazňovat, to všichni ví, ale... Samozřejmě mám rád spousty jiných jako muziky, jiných lidí i jiných muzikantů. Samozřejmě, že člověk potká věci, že lidi. Ale Jar je zásadní v tom, že ten prožitek z té hudby byl intenzivní, strašně 10 lidí. Co člověk, to výrazný magor, prostě neuvěřitelný jako nálady. V té kapele, jako v obohacení životní. No a co to naše jako drogový období, to jako taky jsme si užili. Ale nechci o tom vůbec mluvit. Tady je nám tak dobře s tím pivem, že? Fakt, já jsem viděl, že to bylo tak jako lehce se o to otřu. No ne, protože ne, probíhá. Ale já nejsem ten výrazný drogista tam. No to ne, ale tak tom, jako, taky se s tomu čuchnul, protože samozřejmě to... Já vlastně i protože jsem nebyl výrazný drogista, tak jsem i mnohdy trpěl od výrazných drogistů. Jo. Že říkal, hele, ty prostě tyhle nemluv, ty vlastně nevíš, ty jo. A bylo mi jasně dáno najevo, že... To není tvoje parketa. Jo. No tak já jsem to prostě musel zmínit, že bych si připadal blbě, kdybych to schovával. Michal, a myslím si, že i takhle, že drogy jako celkově, vlastně bych dal takové to poselství, ano. Že jsou určitě jako fajn v nějakém období, strašně jsou fajn. Nejsem tady teď, že bych doporučil věci, to jsou prostě věci, které patří k mládí a k nějakým... No ale bohužel i k muzice. I k muzice, samozřejmě, ježišmarja, nejvíc. No, to kolikrát stačí, ale tady vždycky, ale, tady trošku promiň, ale, suvka, no, já každého trošku jako zkouším, se ptám, jestli si myslí, že drogy třeba ve 20. století měly vliv na muziku, jo? Velkou, úplně, jako, právě zásadní skoro, že jo, no, oni úplně nejzásadní. Třeba Miles Davis a tohle, to jsme psal tehdy, hele, ty si musí přečíst tu knížku o tom Milesu Davisovi. Ježišmarja, já o tom, já nechci jako říkat, že drogy jsou, ale jako ta... Zkušenost s lidma, moje s lidma, který brali ty drogy, a moje zkušenost s nima je vlastně, když to řeknu takhle, dobrý, ale hned blbý, jo. Ale to je moje krátka. Jsou lidi, kteří to vydrželi díl, kteří tam mají daleko větší prostor se rozpovídat. No. Jo. Já jsem prostě normálně dlouho pustý alkoholik. Proč teď nebyl detail? Jako já jsem dlouho pustý alkoholik. A na to se napijem. Ne, dobrý, nádherný, luxusní. Tak tohle to je poslední pivo. Je to tak? Že ještě ne. Jedno, že jo? No, já se to právě myslím. Cože? No ne, že ještě jedno, vej. No ne, hele, co to říkali? Když jsme řekli všechno, co mám říkat. No to právě, hele, tak... Blázio? Teď prosím tě, jak s těma... tak ještě tomu Jaru, ještě jeden, než to dopijem, aspoň ještě kousek. No já tohleto jsme si prožili, jsme říkali. No. A teď, jak bys to tak jako v nějakým krátkým sledu nebo v nějakých dvou minutách shrnul, že vlastně začátek byl takový, že já to si nepamatuje, že... Byl jsi přizván k natočení první živý desky, no. Kde jsi vlastně nabubnoval v podstatě celou desku skoro. Potom to bylo Frtka, potom bylo Mydlito, to už bylo vlastně jasný, tam už byl i Dan, tam byl jako vlastně host, tak už Dan.
stálej host, který potom s náma občas začal vystupovat. A potom my jsme začali hrát společně, to znamená, to bylo v tom Rock Cafe, jestli se vybavuješ. Ano. Že my jsme hrávali jako s Jarem jako Ota, já Roman a tedy s náma jezdil Jirka Šíma nebo Vítek Kučaj, že jsme pustili zdatky, ty groovy. Ano, to já nevím tohleto. No, to je 89 až já těch to znám, 90. Já to znám, jo. S Mírou, ano. S Minárikem, že ještě nebyl Robert. Minárikem. Dobře, ale počkej, ale v tom Rock Cafe úplně ty první jammy, tam hrál Marek, já myslím, že ještě ne, no, ale kdo tam mohl být? Víš, to myslím, když tam hrál... Zavolej Romanovi. Když tam hrál Karel Růžička, že jo? Karel tam hrál, no, samozřejmě. A vlastně jak vlastně... Splashhorn, že jo? No, to je jasný. To bylo, a jak ten... Roman měl ty klávesy na těch, na tom stolečku. Já tam seděl na tý minižličce. Tu minižličku říkal, já nemám vůbec stojan, žádný, dělal takhle to. A tam přes minižličku, takhle si dělal ty klávesy v tom rokafe. A tam byli všichni, Koller, Barta, koukali, co se bude dít. Jasně. A Roman takhle seděl a měl připravený jaký na čtvrtkách nakreslený CD. F, jakože... Jasně, to oni ne. Jako to, ne, no jako... jako C, noty, F, G, že? Vlastně. A změny, změny jako... F, G, potom dával, šipku zpátky. Jako. A dával to dobře jako dirigent? No ne. Nebo to bylo no, třeba po půl hodiny později? Ne, dával to dobře, že jo. Do toho tam Kája, že jo, tam běhal s těma nohama dlouhýma. Bylo to úžasný, že? To bylo úžasný. To bylo. Já mám jednu nahrávku. To je normálně ta kapela, to je jako by jsme byli napojeni na nějaký proud tam elektrický. To bylo taková energie. To tam chodila Darina že s náma zpívat, že jo. A Danek tam, že jo, s Kollerem úplně. Jako, co to dělají, co to je? A oni přece už měli vlastně, hlavně ten Dan měl Alici, Koller měl Luci už v té době vlastně v podstatě. No měl, no, jo, jo, měl no, jo, pár fíků, jo, jo, to jo, je starší to jo. Než ano, já, v podstatě o rok asi o dva, jo. Jasně. Tak ale zajímavý, že už měli vlastně, teda ten Koller byl etablovaný a i tak tam přišel vlastně se podívat na Magory vlet, a hlavně na nás. V úvozovkách zpěváky, vole, jsme s tím od toho leželi na zemi. Oni se opravdu šli tenkrát ty lidi dívat na co to je za blázni, co to je za novej tvár. Že to, ale to nebylo nic novýho, ale tady pro nás jo. Vlastně, no. Tam to bylo už úplně překonaný, že jo. Tak já nevím, já už nemám co říct, pojďme už domů. Ne? No ještě ne. Hele, tohle je opravdu, to vůbec nepěš, člověče, buddy. Hele, tak ještě mi řekni, myslím tě, teď to k Jar, samozřejmě vychází deska, se těšíme. Jar, dobrý. Musí je pozvat, samozřejmě to by byla dobrá tečka, ale ještě ne, do tečky je daleko. Jo, v babičky, já to musím samozřejmě nalejit, jako to je jako prostě, to jako není normální. Chceš čurat? Jsi rozhodl teď. Budu křtit, já jsem... No počkej, ale kde? Hele. To já nevím. A pamatuj si na natáčení, jsme dělali na Propasti. Tam to byla podle mě nejzábavnější éra. Propast je nejvíc a víš proč? Že už Propast byla, prostě už se muselo jet dál a už to prostě smrdělo tím, že tam prostě jedeš přes ty... Já navíc měl rád tu cestu, tu serpentinovou cestu přes ty... Jo, ne, nazval přes Běžlovku. Já jsem si tady říkal, jo, tady byli ten, ty jsi tadyhle. Tady Janda tam. Bylo to tam dobrý. Mělo to jako čar. Bylo to jako něčím dobrý prostě. Určitě. Hlavně jsme tam trávili čas na věce, který už teď samozřejmě... Není čas na to. Není na to čas. A já samozřejmě se nedivím a vím, že to tak je, ale to trávení toho času na těch detailech, no nebo to nejsou jenom detaily, ale je to to společenství. To společenství, jo. Vlastníku. No, že ty lidi jako si opravdu... Dneské společenství vlastníků už kdekoliv. Přesně. My ho měli tenkrát. No ne, protože to se dělo ještě tak. Ještě do něho musíš platit. No právě. Tehdy to bylo tak, že samozřejmě to platila firma, to bylo krásný. Byl vlastně spokojený, no přijeste to sem, nevím, jestli to vypijem, ale... No já už nic nenosím, pojďte už to zavřete to tady, jsme to řekli, jo. Hele, nás bavilo to, že vlastně to bylo, firma to zaplatila, třeba ty dva měsíce v tom studiu, to vlastně ten Roman, jak to tady je, to je prostě My Camp Funk a Homo Funky, to jsou ty dvě vlastně... Ale víš, co jsme tam pili tenkrát? Holba. No to,
já jsem to nechtěl říkat. Pivo Holba, žádná 12. Halucinogenní pivo. Jo, to se nám nikdo neplatí. Tak jo, promiň, tak ty to, jako, to střihni. Ne, to je v pohodě, to, co tady se stříhá. Ale vlastně Holba, dobrý, jako, to je jako pivo z hor, že jo. No, jsem tam teď nedávno hrál, jsem tam jel a říkal, že hele, tady je Holba, to je ten pivovar. Hele, ono se říkalo, že vlastně to má jako to pivo takový jako halucinogenní lehce, jako... To řekla Roman, že jo? No, protože nic tehdy nejel, že my jsme tam něco hulili, nebo to, a on furt dal to pivko, jako, a ty, a člověče, to není možný, teď najednou ve 4 hodiny, nebo ve 2, zavolili na Mirka Chyšku, Míro, musíš nahrát to solo. A on, ne, počkej, teď ne, teď nemůžu. A teď bylo 8 holeb a jiných věcí a ve 4:30 je, no tak, mám to, jdeme na to. Teď vlastně vzbudili toho no, Ackermana, nebo kde to ne, bylo. Tak bylo to něčím jako ten rock'n'roll, kurva. No to musí být. Ten rock'n'roll tam byl prostě. Bylo to tam prostě. Tak hele, kdybychom najednou to... Jako začalo být takový hodně ulítlý, tak jako 19. nebo 20. Jak je to ten první koncert toho dubna? 22. Já nevím. Je to čtvrtek nebo středa? Já nevím. No prostě zjistěte se to 19. nebo 20. dubna, křtíme novou desku. Jo. Z JAR. No jo, to přijďte. To určitě. To budeme rádi. Ty vám, to snad nedopijeme, to, co to je ostuda, ty vám. Není to ostuda. Je to založené na tom, že každý jak může. Není to o tom, že to tady budeme prostě to najít jako neandertálci, ty vole. No, ale já to chci být, tak neandertálec. Ne, protože prostě ty mi měníš pravidla, no. Protože tady už samozřejmě spousta, je to 60. díl, už jsem tam měl 60 hostů. Takže to tě nezáví. Takže každý, tak je to nezáví. Ale jednou za týden dáš 4 piva, to je jako prostě promiň. Jinak nepiješ teda. Ne. Kromě teda akcí, no, ale doma... A těch máš 8 za... No to by, to už byl mrtvé. To už by bylo mrtvé. Ale jako mi tohle to stačí. Ale pojďme k něčemu ještě jinému. Počkej, co jsem si tady ještě napsal na tebe? Takže Felix... Jo, ty ve, jasně, musíš mluvit o té škole, ty vlastně taky vyučuješ. To jsem chtěl vědět. Vyučuju. Takže jako kde? Jako soukromně nebo na nějaké škole? Učím na Břevnovský základní umělecké škole Jana Hanuše. A mám tam asi 12 dětí. A na jedno? Od, ne. Asi od takových 8 let do 17. No a je to takový jako prostě pro mě režim, protože já tam přijdu na ten čas, kdy tam mám být. A je to takový jako pro mě, že musím, i když mám víkend jako náročný, tak v pondělí, půl druhý jsem prostě jako ve škole, no, ty žáky, který prostě jsou milí, že jo, a prostě je to taková ta práce, která mě odvede trošku, já najednou musím, ne, mě odvede od toho přemýšlení, že jak přemýšlíš zatím jako nástrojem ty sám, tak najednou ty musíš jako volit slova a najít slova a vysvětlit malým dětem, co mají udělat, a mnohdy vlastně já to měním, protože nevím, nedokážu... A učí se i ty vlastně? Samozřejmě, že to chci říct, samozřejmě, že se učíš tím, že prostě ty musíš najít, teď zjistíš, že to děláš asi blbě, že něco říkáš jako blbě a že ten to chápe, druhý to nechápe a musí zvolit nějakou jako pravidelnost a najít nějaký systém. Takže jako já už to dělám jako 8 let a je to pro mě jako dobrý, nebo já to cítím jako, že mi to nabíjí, akorát je jako nepříjemný to, že jak mám ten provoz ještě jiný, ten live, jak hraju s těma různýma lidmi, tak musím třeba někdy v pondělí jet hrát a musím nahradit tu školu, takže se mi štosuje, potom hraju víkend, potom se mi, nedej bože, stane pondělí, úterý, že hraju, a tím pádem musím se všema těma žákama se domluvit na náhradní termín, takže středa, čtvrtek, ty dny, který bych měl mít normálně volno, tak jsem ve škole a takhle to jede třeba mě. A to znamená, že to je denní režim? Že tam fakt jako tím chodíš denně? Tím pádem mám denní režim. Jo.
Ne, pondělí, úterý. Jo, když, se, když to napravuje. Když je to takhle, tak se to musí stává už denní. Takže já jsem prostě, já nemám ani den volna. No pí, ale už tu jdeme do finále. Tak už jdeme do finále? No vidíš to, já to věděl, že hele. Že blafne pumpa. Ne, hele, dobrý je to, ale to pivo je strašně náročný, jako. Je to prostě hmota, je to obsah, musíš tam nalejt ty tekutinky. Hele, dobře, tak já myslím, že si to jako, to pěkně stačilo, jako krásný timing máme evidentně, hele. Já si říkal, jo, že hodinu ne. Tak se rozloučí. No, tak musíme dát s divákama. S divákama. Ale to musí být jako něco, které je úplně velmi jiné. Ne, já bych to udělal úplně, jak to chceš ty, já potom udělám. No, já to právě nevím ještě zatím. Jako. No. Ale chce to ještě jedno téma, nebo něco, jako, aby to musíš to uzavřeli. Ale ty jsi tady od toho. Já na témata jsi ty. Tak to jsme se teda dneska ještě neprobrali. Jo, jasně, já už vím. S tebou by se to samozřejmě dalo jako mluvit o Ledačem, o tom jazzu a o tom Billu Clintonovi, že to vlastně tady Buddy zbořil, má jediné jako tady z jazzových muzikantů vlastně takovou tu fotku z té Reduty, že jo, kde seš s tím Clintonem. To mě zajímá vlastně, když jste hráli ten jazz, to jako byl dobrý ten Clinton, jako hrál ten saxofon, nebo to bylo takový jenom, protože to je prezident. Můžu jen co chci říct, ale můžu teď říct, teď bych měl říct, jako jo, já jsem hrál s tím Clintonem tenkrát, to jsem byl já, opravdu v té Redutě. Ne, takhle to není, jo. Já když to teď můžu, teď už je od toho jako odstup. Nedej bože, že bych dneska, i kdyby super třeba ten člověk hrál, měl hrát s Trumpem. Já jsem rád, že jsem hrál s Clintonem. Clinton byl strašně příjemný člověk a to, že jako hrál na saxofon a miloval jazz, to prostě bylo takový, to byla ta doba ještě toho, ten Havel a tohle, to byli ty lidi, kteří prostě měli jiný rozměr, jo. A prostě dneska asi Trump nebude hrát na žádný nástroj. A když ho tak vidím, nechci se rouhat, ale jako prostě ten člověk mi nesedí žádný nástroj. Ale to je jedno. To je můj názor. A u nás doma, jak to máš s tou politikou třeba, když už se jde toho, je to podobný? U nás doma, zavřete kamery a pojďme někam pít. A já ti to všechno řeknu. Přesně tak. A čeho se bojíš? Ne, vůbec nebudu si vyjadřovat. To není politický program tohleto. To není. Teď už to bylo, teď jsem se už zadal. Ne, máš pravdu. A tady je to o nás a je to o té hudbě a je to o nějaký naše. Hele, takže. Chlapci a děvčata, jste malé, velké, tlusté, tenké, JAR vydávanou desku, tohle je Bubeník, JAR, Buddy zbořil. Děkuji vám. Pavel, Buddy zbořil. Nedívejte se na to. Jo, a ještě mi řekni to, ten Buddy, to vzniklo od Buddy Horiče? Jako to byl Buddy Rich, jeden z těch zásadních. Pravděpodobně, jo, jsme zase u těch... Těch klasiků nebo ne, začátků. Ne, přes dívek, že já jsem si přes dívku nedal sám, hrál jsem kdysi s chlapem, který se jmenoval Ivan Slabý a byl to doktor, který dělal na vysoké škole medicínský v Plzni, přednášel a zároveň měl jako lásku k jazzu a měl big band. A tenkrát i s ním jsme odjeli do Švédska hrát a tohleto. A on měl strašně rád swing a všechny ty Buddy Richie a všechny ty Stan Kentony a Louis Belzny. A on mi tenkrát jako tu přezdívku dál, že takhle to vzniklo. To je jenom obsah. Že málo kdo vlastně ví, že jsi Pavel, že jo? Já jsem Pavel. Pájo, tak čo, ale děkuji ti za návštěvu. Uvidíme se na pódiu. Prosím tě říct, že jsem tě rád viděl. Já taky. Čau. Čau. Já už nemůžu. No tak.